013 mám měřit vy 3 DJ Cu. Ráno stanu, vychčuju se a umyju si zuby. Potom dám si otaček, hledím ty zvuky. Zapnu YouTube a remit na 50 cent. Na Facebooku se domluvím a pak jdeme ven. Diskutujem o tom, kdo měl tu jaký sen. Že proběral miliony a rozdal je všem. Nikdo ve skutečnosti neví, do jaký jsem. Ale když už mám, tak vidím, že dám všem. Pamatuju na ty časy, když jsme byli malí kluci. Stačila nám 20 mít dětský radosti. No a koukni, co se děje teď. Kilo je málo, kamarádi zkouší fed, pár lokálů, jde to samo. Už nemůžeš jít zpět a proto tě to strhlo snadno. A proto když tě vidím, tak se otočím a je bys na to. Proč? Možná to byla chyba, když jsem začal po první hůli. Možná to byla jenom zkouška, kterou jsem si musel zkusit. Zlomený srdce, to všechno v sobě musím dusit. Jenže ono se to nedá, nejde pořád jen tak prosit. Tak si rozvěď a zjistí sám, kam vede tvoje cesta. 100 kamarádů, kamarádek, ale je jenom jeden cesta. Co? Zase zpátky v to čase. Cítím se tu jako kdybych vyrůstal v base. Zase zpátky v to čase. Řekni svůj matce, aby uvařila knedle. Zase zpátky v to čase. Už nemůžem jít zpět, cítím se jako v base. Všechny ty ojeby, pojeby by nebyly, kdybyste nebyli debili. A zas opravdu byste se klidně pobili. Vzali, mávali, dávali, nefetovali. A zas si hrdě stáli, ale všechny ty časy už jsou dávno v lici. Už musíme se starat o sebe, už nejsme malí kluci. Jsme přeci jenom lidi, co nevědějí, co činí. A kdo dělá chytru, ale chytrý vůbec nejí. Na otázku odpověď a proč to už nikdo neví. A žád tady ten den, stejně osob neví. Zase zpátky v to čase. Cítím se tu jako kdyby vyrůstal v base. Zase zpátky v to čase. Tak dej 20 bod hledu tvý mámě zase. Zase zpátky v to čase. Už nemůžu hodnotit, kolem lidi jsou marně. Zase zpátky v to čase. Cítím se jako kdyby klid freestyloval v hlavě. Proč? Co? Marně? Co? Jo. Takže tohle je a.k.a. freestyle, a.k.a. Gypsy Davis, a.k.a. Pavel Klimek, a.k.a. Honza Baník, a.k.a. Alex Ferenc, a.k.a. Všechny nemůžu vyjmenovat.